čau a dobrý večer. Dobrý večer. Ešte stále z bratislavskej Inchevy, už je pred nami samotný verdikt, ale slúbili sme niečo, chceme to splniť. Áno, a splníme to. V túto chvíli prichází tolik očekávaný Richard Nedvěd. Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás nebudu nějak moc dlouho zdržovat. Připravil jsem si několik profesionálních kouzel na amatérské úrovni a první kouzlo s provazem přeskočíme, aby jsme byli dřív doma. A mám tady připravený druhý kouzlo. Dámy a pánové, k tomu kouzlu budu potřebovat dobrovolníka z publika. Normálně k tomuhle kouzlu budu, nebo většinou si vybírám nějakou slečnu, sympatickou, hezkou. Já to dneska večer udělám, trošičku obráceně. Budu potřebovat vysloveně nějakou ošklivou. Je tady nějaká dobrovolnice? Nedělám si srandu, dobře, OK. Máme tady jedno kouzlo, já teď to dobrovolníka mám tady s sebou celou dobu v tomhletom kufříku. Ve skutečnosti je jich tady trošku víc a musím najít to správného. Jmenuje se Rozárka. Pojď sem. Pojď. Koukejte na ní. Je. Yeah. No jo. Ona taková malinká. Pojď sem. No, tak, výborně. Máme tady Rozárku. Sakra, to jsme si nedomluvili. Mi to udělala nějaký... Co to je? Možná čokoláda? To není... Ne. To není čokoláda. Pojď sem. Vy možná nevidíte tamhle vzadu, já se omlouvám. Zkontrolujte, jestli není domluvená. Dobrý. Jestli... Já možná budu... Jestli tam někde je? Ne, dobře, ve skutečnosti, dámy a pánové, já musím říct, že ta myška nebyla pravá, samozřejmě, ale ty bobky. No nic. Dobře, já teď poprosím, dámy a pánové, mám tady pro vás, já teď poprosím, jestli bych mohl poprosit přímo dobrovolníka, je tady nějaký dobrovolník, všichni se koukají nám úplně, takže já poprosím, já vím, že vy, ale já poprosím, můžu poprosit třeba tady pána, výborně, můžete klidně sedět, v pohodě, vemte si takhle ten pro vás, vemte ho do dvou rukou, takhle natáhněte ten pro vás. Tak, výborně, držte takhle ten pro vás, dámy a pánové, já mám tady nůžky. Ty nůžky teď hodím. A ten pro vás se přepulí přímo je prostřed. Já vás poprosím, možná pojďte do uličky radši. Dejme tomu, že máme tři pokusy. Tak, výborně, napněte ten pro vás. Výborně, pojďte trošku ještě blíž. Ještě. Tak a když už jste tady, tak pojďte se mu na jeviště. Tak, výborně. Zatleskáme dobrovolníkovi z publika. Pojďte za mnou. Jak se jmenujete? Míro. Míra, výborně, Míro. Je to jednoduchý. Pojďte zhruba na tohle místo. Míro, tady, přijmu sem. O co teďkom půjde? Máme tady Míru. Míro, otočte se čelem ke mně, zády k divákům. Mám tady pro vás jednu takovou věc. Tohle si dáte takhle na hlavu. Takhle pod nos si to dejte. Klidně si to uspůsobte, aby vám to sedělo. Výborně. Tak, super. Já vám to ještě tady zapnu. Tak, výborně. Míro, teď vás poprosím, otočte se čelem divákům. Tak, super. Čelem, výborně. Tak. Míro, je to jednoduchý. Koukejte přímo dopředu, nic neříkejte a bude všechno v pořádku. Rozumíme si? Rozumíme. Jste v pořádku? Naprosto v pořádku. Nechcete tu masku sundat? Nechci, mně se to líbí. Líbí se vám to? Jo. Ne, jenom, že v tom máte takový zvláštní hlas. Ne, já takhle mluvím normálně. No dobře, nemáte s tím občas někde problémy? Občas. Občas. Okay. Kde třeba? V práci. V práci. Co děláte za práci? Telefonní operátor. No jasně.
Co takhle vám lidi říkají, když jim zavoláte? Tut, tut, tut. Dobře. No nic. Máte tady dneska někoho sebou? Jo. Máte? Můžete ukázat, kde přesně? Můžete ukázat? Tamhle. Jo, dobře. Výborně. To je vaše manželka? Ne. Ne? Lepší kamarádka. No dobře, půjdeme radši dál. Jsme v soutěži Československo má talent. Líbí se vám Československo má talent? Ano. Líbí, dobře. Dobře, koukáte na to někdy večer? Každou středu. Máte asi přehled. No, každopádně, máme tady diváky, koukají na to všichni u televizních obrazovek. Máme tady porotu. Nechcete něco třeba předvíst nebo něco říct porotě, něco divákům? Dobrý večer, paní Díla. Moc tam to sluší. Dobrý večer, pane Dejdar. Moc tam to sluší. Dobrý večer, pane Slávik. Řekl jsi něco špatně? Ne, právě že vůbec nic. No nic, budeme pokračovat. Mě tak napadlo, když už jste tady, jestli nechcete to nějak využít. Rád bych zatancoval. Vy chcete zatancovat? Ano. Nechcete si radši sednout? Nechci si sednout. Nechcete? Ne. OK. Můžeme to nechat na příště? Nechci příště. Dobře. Jaký druh tance budete tancovat? Dřišní tanec. Dobře. Jak dlouho tančíte? To záleží, kolik je hodin. Takže moc ne? Ne. Dobře, tak je to na vás. To jste mi muziku. To je ono? Jo. To přijde za chvilku. Za chvilku? Jo. Není to už ono? To jsem trošku. Proč? Další partie ve třetí minutě. Ve třetí minutě tolik času nemáme. Ale já jo. Tak třeba něco rukama, nebudete něco zkoušet? No, možná. Rukama nic? Mm-mm. Vy se stydíte? Jo. Bude to mít pokračování? Ne, to je všechno. Ale rád bych zaspíval. Ne, já vám moc děkuju. Já si to takhle vezmu, já moc děkuju. Takhle si to sundejte, klidně se můžete sundat. Já vám moc děkuju. Vejtlek, moc blesk. Moc děkuju. Richard Nedvěd. Standing ovation, Víkeme. Richarde, je to pořád lepší a lepší. Já jsem zapomněl říct, že teď už mohla přijít ta reklama. Víš, když jsi teda za tu vydýchli, že dnes nesoutěžíš možno? A ne, naštěstí ne. Počuji, a darí se? Jo, docela jo. Nestěžuješ se? Ne. A je, v Čechách teda dobrý, všechno funguje? Jo, to ještě to Slovensko by mohlo být lepší. Na Slovensku špatný, jo? No, tak jako občas, jo. Jak je to možný? Občas, no. Až teraz však si počul, slovenské publikum ti vstojí, tlieskal, teda aj české samozřejmě. To jsem rád, samozřejmě. Nám se to tu páčí, ne?